Každý příklad by měl začít tím, že si tu přepřešteš zadání, aby věděl, co potřebuješ určit, co k tomu znáš, případně co si ještě musíš zjistit. Chceme zjistit tíhu, to znamená tlaková síla, protože tíha je určitě tlaková síla. Známe tlak a známe obsah plochy, na kterou těleso působí tlakem. Po přečtení zadání pokračujeme zápisem známého i neznámého. Máme počítat tíhu, takže buď f s indexem velké g nebo rovnou velké g. Je neznámá, síla nám vyjde vždycky v newtonech. Tlak je 840 000 paskalů. A obsah plochy velké S je žádná celá 6 setin metru čtverečného. Tlaková síla, v našem případě tíha, se rovná P krát S. Než dosadíš, je potřeba si uvědomit, v jakých máš jednotkách tlak a obsah plochy. Tlak potřebujeme mít v paskalech, obsah plochy v metrech čtverečných. Pokud nemáš, musíš převést. Jestliže dodržíš a budeš mít tlak a obsah plochy v Paskalech a v Pentrech čtverečných, získáš výsledek rovnou v newtonech. Dosadíme. První máme ve vzorci uvedenou fyzikální značku pro tlak, takže první musí být číslo velikost tlaku. Druhý je obsah plochy, takže krát na celá. 6 setin. A výsledek je 50 400 newtonů. Takže nákladní automobil působí na váhu tíhou 50 400 newtonů. Je možné výsledek převést na kilonewtny takže děleno tisícem 50,4 kN, je to stejný převod jako na kilometry z metru. Newtony, kilonewtony, případně meganewtony, převodová řada z meganewtonu na kilonewtony krát tisíc, z kilonewtonu na newtony také krát tisíc. Takže z meganewtonu na kilonewtony tisíc krát tisíc je hromady krát milion. Při opačném převodu z newtonu na kilonewtony děleno tisícem z kN na MN, tak to je děleno tisícem. A při převodu přímo z N na MN, děleno tisícem a děleno tisícem je dohromady děleno milionem. Takže 50 400 N děleno tisícem je 50,4 kN. Ke každému příkladu nezapomeň dopsat odpověď. Předtím jsem ji řekl ústně, teď jsem jim pro jistotu dopsal. Automobil působí na váhu tíhou 50 400 N. Jak velkou tíhu musí unést lano, jestliže na něj provazochodkyně působí tlakem 200 kPa na ploše 20 cm čtverečných. Modře je potrženo, co potřebujeme zjistit, černě, co známe. Pokračujeme zápisem. Obsah plochy je 20 cm2, tlak je velký 200 kPa a potřebujeme zjistit tíhu, tedy tlakovou sílu. Tak newtonech. Pokračujeme vzorcem. Tíha je rovna tlaku násobený obsahem stykové plochy. Když budeme chtít dosadit, musíme si uvědomit, v jakých jednotkách máme zadaná čísla, obsah plochy a tlak. Centimetry čtverečné kilopaskaly, to nejsou jednotky, které můžeme dosadit, musíme převést. 20 cm čtverečních je žádná celá dvě tisíciny metru čtverečného. Můžeme si udělat kontrolu o dvě místa na decimetry a o dvě místa, které chybí, do, dopsali bychom nulu, máme to dobře. 200 kPa tady stačí vynásobit pouze tisíckrát, krát, takže 200 tisíc paskalů, opět stejný převod jako z kilometrů na metry. Nyní můžeme dosadit první tlak, takže 200 tisíc krát žádná celá dvě tisíciny. Výsledkem je, že tíha je rovna 400 N. Kdybychom chtěli na kN, je to tedy žádná celá čtyři desetiny kN. Tento příklad byl náročnější v tom, že jsi musel uvědomit, v jakých jednotkách máš obsah plochy a tlak, a tedy, že musíš převést na základní paskaly a metry čtverečné. Pak už se pokračuje stejně jako, když se nic nepřevádí. Odpověď lano musí vydržet tíhu 400 N. Máme, co jsme chtěli, příklad je hotov. Máme upravený příklad z předchozího zadání. Tentokrát nebudeme počítat tíhu, ale hmotnost, kterou má provazochodkyně. Postup je stejný tím, že se nespokojíme s vypočítanou silou, musíme ji ještě pak přepočítat na hmotnost. Díky známému vztahu pro výpočet hmotnosti pomocí tíhy nebo gravitační síly Země. Už tady nebudu psát celý příklad, spokojím se s tím, že máme výsledek, že Fg je rovno 400 N. Máš určit hmotnost s otazníkem, když dosadíš za tíhu nebo gravitační sílu země v newtonech dostaneš i v kilogramech. Potřebujeme znát tíhové zrychlení. Počítáme se za okrovnou hodnotou 10 newtonů na kilogram. Takže m se rovná tíha dělená gravitačním zrychlením. M se rovná 400 lomeno 10. Hmotnost prvozochodky nám vyjde jako 40 kg. A kůšen odpověď. Hmotnost prvozochodkyně je 40 kg. Každopádně se snaž vyhnout odpovědi typu že provozochodkyně váží. Vážení to je sloveso, ona tam nic neváží, chodí po laně. Snad ti bylo video kožitku a já ti děkuji za pozornost, že si se mnou vydržel až do konce.